Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohínková, Kristýna Skružná, Pavlína Dytrtová, Jakub Sajc. Doktor z hor, nové příběhy. Vysoké napětí, první část. Kolego Gessmane, nerad ruším tak brzy. Jste vzhůru, dobře. Mám na vás jednu otázku. Jde totiž o tohle. Podali na mě přednedávném trestní oznámení za ublížení z nedbalosti ohledně potvrzení schopnosti letu pro Francisku Hochstetterovou. Chci se zeptat, zda jste jako ošetřující gynekolog také něco nedostal. Dobře. Děkuji. Naschle. Nic nedostal. Nic nepřišlo. Ne. Zjevně jde jen o mě. Musíme promluvit s Hefnerem. Co? Je to právník a už spoustu let pracuje pro matku Francisky. Má nás rád, bude vědět, co se děje. Že nás má rád? Dobrý nápad. Franciska se to nesmí dozvědět. Promiň, že jsem tě vytáhnul z postele, Francie. Jo, už to tu vidím. To vrtání je úplně celý blbě. Zabalíme to. Půjdu k telefonu a zajistím, aby to opravili. Jo. Zvládneš to? Jo, dobrý. Dobře, padám. Marie má narozeniny a nechci zmeškat oslavu. Pozdravuj, Marie. Hodně štěstí a zdraví na všech tvých cestách. Fajn náladu tomu ti přejeme též. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Moje princezno. Ne, je to horké. Sfoukneme je spolu. Dobře? Začnu vybalovat. Tak, co pak to tu máme? Tak, koukej. Ten ti upletla maminka. Super. Jo. Franci, bože. No, nazdar. Ne, počkej, Dobře. to bude dobré. Tak jo. Přidrž si to. Hlavně pomalu. Opatrně. Posaď se. To je dobrý. Opatrně. To nic. Tatínek je v pořádku. Co to zase bylo? V pohodě. Jako minule. Dovolili jste se do ordinace doktorů Knechta a Pfeila. Do konce týdne máme dovolenou. V pohodě. Jo, hned ti ho dám. Hefner. Pane Hefnere, jo, jde o to... Už to víte. Děkuji. Těším se. Naschle. Sejdeme se a uvidíme, co a jak. Gruber? A je při vědomí? V klidu sedět a klidně dýchat. Jsem na cestě. Pošlete mi na mobil adresu. Tak naschle. Musím jet. Vzal jsem zástup za kolegy. Musím někam do Hardingu. To je daleko. No jo, právě. Když se narodí a Franciska se neprobere, vezmeš svého syna pak sem? Já... musím jet. Přeci jen budu máma.
Ano, jistě, ano, 6 krátkých kabáků. Ještě dnes odejdou. Ano. Ano, naschle. Naschle. Díky, že jste tak rychle přijel. S Elmou je to kus cesty. Jistě. Marta Herfordová. Těší mě. To je Marie. Ahoj, Marie, jak je? Franc. Zdravím, Martin Gruber. Jak je vám? Už fajn. Dobře. Jo. Co se stalo? No, víte, najednou jsem se zamotal a upadnul jsem a pořezal se. Zamotal? Jo, Jak dlouho? jenom pár minut. Už jsem to jednou měl ve Švýcarsku na montáži. Šel jsem vzorně k doktorovi, v mé profesi si to totiž nemůžu dovolit. No, víte, doktore, vydělávám si tím, že občas musím vylézt na stožár vysokého napětí. Musíš? Ty to miluješ. Jo, Chápu. Co vám kolega doktor ve Švýcarsku řekl? nic, vůbec nic. Na nic nepřišel. Čím to může být, ta závrať? Třeba středním uchem. Kromě toho někdy bývá vzácně původcem virová infekce. Aha. Virová infekce? Je to vzácné, ale když člověk cestuje na Dálný východ, Asie nebo tropy, byl jste tam někde? Ne. Sice cestujeme, ale do Švédska, Itálie i kvůli Marii, protože je náchylná k takovým nemocem. Je to Angelmanův syndrom? Jo. Ale my říkáme andělský. Jo. Jo, když se narodila, říkali doktoři, že se nedožije 3 let, ale teď... Dnes je jí už 15. Půl roku dělá ohromné pokroky, i trochu chodí. Fajn. Všechno nejlepší k narozeninám. Co teď bude dál? Zajedeme odebrat krev, provedeme pár testů. Za chvilku jste zpět. Dobře. Tak jeď. S Dortem na tebe počkáme. Máme takový rituál o Marijiných narozeninách. Jo, miluje hory a čím víš, tím líp. Mám to stejně. Dobře, krev jsme tedy odebrali, EKG bylo v pořádku, krevní tlak, rovnováha a zrak, to všechno je v pořádku. Strach z výšek vyloučíme. Určitě. Dobře. A teď pošleme krev do laborky a vyčkám, co řeknou kolegové. A jak vypadá hladina cukru v krvi. Když bude hladina cukru taky v pořádku, teda pokud jsem přeci jen chytil ten virus, je to nějak nakažlivé? To záleží na viru, ale virovou infekci můžeme, myslím, vyloučit, neboť jste necestoval do rizikové oblasti. Jo. Kromě toho, před cestou do tropů by se člověk dal očkovat, že? Dobře. Dobře. Tak jo. Tak, děkuju. Jo. Ozvu se vám. Sakra. Příští 2 týdny tady v doma. Prosím. Jezdit podzemní garáží pro Nebyl to učitele záměr. a skončit v čelním skle auta tvýho učitele? Ahoj. Ahoj, jak je? Ahoj. Ahoj. Tak, máme oficiální předvolání do školy. Tak jo. Co máš s rukou? Jen škrábnutí. Na montáži jsem uklouzl na stožáru. Moji kluci. Život nad propastí. Co pak tu děláš? Myslela jsem, že jsi do pondělka pryč. Mám najít očkovací průkaz a zjistit, jestli mám tetanovku.
Už je to zas 6 týdnů. Jo, Stále jsme nebyli v Indonésii. to je fakt. Jak si na tom, mistře 1000 voltů? Nemám vůbec žádný čas. Musím zase na stavbu, máme tam honičku. Vše trvalo moc dlouho a neměli jsme se kvůli Vietnamu dát očkovat podruhé? No, neměli jsme už čas. Ano, jo. Poslyš, když už jsi tady, mohl bys jít zítra se mnou na schůzku do školy v 10. Jak to mám ale zvládnout na stavbě? Nemůžu pořád všechno dělat sama. Promiň, no ovšem. Zařídím to. Budu tam, neboj. Ahoj, chlape. Ahoj. Sátr? To mám od Bena. Fakt divný. Tati, kvůli Týsmanovi... Fakt mě to mrzí, nebyl to záměr. Dobrý. Poslyš, jen proto, že má matka 2 hotely, to neznamená, že si můžeš dělat, co chceš. Jo, S majetkem druhých nakládáme s respektem, rozumíme si? jasně, jo. To prkno zůstane pár dní doma, jo? Tati, Jo? co bude s tím sklem? Pojištění? Takže vezmu krev pana Herforda do laborky a předtím mám schůzku. Máme v programu jen EKG pana Krola. Správně. Prosím, abyste to převzala. A mimochodem, moje rodina by si velmi přála, abyste se častěji objevila na statku. Díky, Jo. ale Hans nikdy nemá čas. Ano, to je tragédie. Má práci, otcovské povinnosti a druhou stáj. Přesně tak. Já se odsud nedostanu. A Lily si vzala dovolenou. Držíte pozici a jde vám to tedy sakra dobře. Zatím. Ne, Holding Hofstetter finalizuje ten deal i bez vás. Zdravím. Jo. Tak zatím. Promiňte, kde jsme byli? U toho, že jste mi chtěl vysvětlit, čeho chce paní Hochstetterová tímto dosáhnout, ale nechci vás dostat do jakýchkoliv potíží. V pohodě, ale díky. To oznámení stojí na hliněných nohách. Aby z toho byla žaloba, je podle mě dost nejisté. To vědí i tajní advokáti. Takže jde spíš o to vyslat signál. Paní Hofstetterová vám dává vědět, že vás může kdykoliv pěkně překvapit. Mám si vzít advokáta? Buďte opatrný. Nevím, jestli si to můžete dovolit. Je to těžké. Takže při nejhorším to dopadne tak, že budu muset odevzdat svůj diplom po dobu trvání toho právního sporu. Může to ale trvat i roky. V jejichž průběhu nesmíte praktikovat. Tak, dobře. Co mám dělat? Vyčkat, dát si čaj, zaplatit. Jo, rád. Díky. Prosím. Já se ozvu.
Doktore Grubre, máme striktní nařízení a to vám zakazuje... Já to vím, ano, já vím. Martine. Jen jsem přivezl krevní vzorky a tak jsem myslel. Jak to jde? Přišly teď výsledky z laborky. CRP a jaterní testy se opět zvýšily. Během 24 hodin se rozhodne, zda dítě porodíme. Jinak je pro ně riziko moc velké. Jo. Jo. Ihned ti pošlu mailem ty výsledky. Jo. A neboj se, dopadne to dobře. Ale Francisčina matka mě udala pro ublížení z nedbalosti. Už teď mi neustále volají z lékařské komory. Rozumíš mi? Ne. Ne. Promiň. Grubre? Pane doktore, tady Herford. Stalo se to znovu. Pane Herforde, je to horší než ráno? Nevím, tak nějak stejné. Náhodou jsem zrovna teď na klinice ve Švácu. Kdybyste sem mohl přijet, tak bychom... Je volno na MRT? Uděláme tedy MRT i vše ostatní, co je potřeba pro anamnézu. Tak jo, vemte si taxi. Ano. Sakra. Jo, dobře. Díky za zprávu. Tak zatím. Martin? Zítra řeknou, zda malého porodí. Všechno je vzhůru nohama. Teda občas si přeju... Abys Grubrovi nikdy nepoznala? No jo. Jeď do školy pro Sofii, dodělám to. Určitě. Jo? Sjedu vyzvednout ty 2 mopedy. Jo. Zítra to rozjedem oficiálně. Jseš nervózní? Bude to hit. To tebe to napadlo. Přemýšlím, že půjdu studovat medicínu. Co ty na to? Doktorka Lily Grubrová. To zní dobře. Odbornost? Nevím. Chirurgie? Řezání ti půjde. Nejdřív si ještě chci dodělat maturitu, ale to letos zvládnu s tím online kurzem. To zvládneš. A pak 10-12 semestrů v Innsbrucku, v Salzburgu. To je 5-6 let. Nejvíš. A kdybych se snad nedostala tady, tak je dobrá možnost Mnichov. Pak budu jako táta. Vidím, že zatím fakt vážně jdeš. Jo. Pro vztah to bude tvrdý, nemyslíš? Dobrý to zvládne. Špatného škoda není. Musím jet. Tak zatím. Pane Herforde? Zdravím. Zdravím. Tak, jak se daří? No, doktore, musíte mi říct, ten virus není v žádném případě nakažlivý nebo přenosný. Otázka, co se nabízí víc, je, proč je infekce, kterou lze chytit jen v dalekých zemích, kde jste nebyl, pro vás takové téma. Nemohli bychom jít někam, kde nebudeme rušeni. Tak, máte tu dost soukromí? Před 6 týdny jsem byl ve Vietnamu a teď od vás potřebuju nutně vědět, jestli jsem tam chytil ten blbej virus. A jestli nejsem eventuálně nakažlivý. Chápu. První očkování máte, druhé nemáte. Nejste plně očkován, takže je tu možnost, že jste se mohl infikovat.
Mám za to, že vše, co tu probíráme, spadá pod lékařskou mlčenlivost. Jistě. Smíte informovat příbuzné, manžele proti mé výslovné vůli? Ne, to ne. Dobře. Ten souhlas nemáte, jasné? Jasné. Ve Vietnamu jsem nebyl sám, ale s Lennartem a Lízou Grachtnerovými. Líza je má druhá manželka. Nechala si dívčí jméno, ale uzavřeli jsme sňatek na radnici se vším všudy. Lennart je můj syn, víc vědět nemusíte. Za chvíli přijede Marta. Tak jo. Rozumím. Každopádně uděláme MRT, krev je v laborce. Brzy nám dají vědět, zda se jedná o virus a o který. Pojďte. Koukni. Lékaři, zdravotní sestry. A tady je pan doktor Gruber. Z dnešního rána. Ahoj, Marie. Tak? Je na MRT a musím mu odebrat mozkomyšní mok. Bude to trvat tak půl hodiny. Hlavně, že zjistíte, co mu je. Určitě. Teď musím jít. A vy chcete něco? Díky, pořád mám co dělat. Dobře, naschle. Naschle. Ahoj, co pak tu děláš? Chtěla jsem tě vidět. Ahoj, babi. Ahoj. Odkud to máš? Od Roberta. Ha. A jaká je dovolená? Super, je moc fajn. Dělám víc než jindy. U Roberta? Jo. Nevím, jestli jsem ti to už řekla, ale Martin říkal, že bych si měla rozmyslet, jestli nechci studovat medicínu. Aha. Ten nápad se mi líbí. Teoreticky. To studium mě bude bavit. Budu dobrá doktorka. To si tedy myslím taky. A v čem je problém? No, že budu někde studovat. Daleko odsud a s Robertem to pak... Myslíš, že by to pro něj byl problém? Nevím, jestli by to byl problém. Nechci ho ztratit. Zvládneme to? Potřebuje mě. U sebe. Jo, rozumím, ale musíš taky myslet na to, co potřebuješ ty, aby tobě bylo dobře. Totiž, když někoho miluješ, tak mu dáš svobodu. Jo. Zlato. No? Něco jsem proved? To mi řekni ty. Pracuji 14 hodin denně a na mém oddělení jde všechno jako po drátkách. Vše máš pod kontrolou? Vše pod kontrolou. I doktorku Rudigerovou? Cože? Nejen, že si za mými zády jmenoval svou zástupkyní, teď s ní ještě bez okolků flirtuješ všem kolegům tady na očích. Ale Vero... Dej si pozor, Alexandře. Na manželskou krizi vážně nemám čas.
Tak co, lásko, líbí? Koukni na ta oblaka. Je to spousta bílých kapek, ledové krystaly, nahoře v nebi. Sluneční svit jimi proniká, lomí se a tak je vidíme. Oblaka. Super. A kdyby se tvůj syn zítra narodil, co to znamená? No jo, jestli se narodí, bude to o měsíc dříve. Takže zůstane na klinice a když bude stabilní, pustí ho asi tak za týden. A půjde k nám? Teda k tobě? Ne, přijde k nám. Jasný? K nám. Jo. Řekla jsem ti, že o miminech nevím nic? To nevadí, protože já jsem špičkový expert. Franciska se uzdraví, ne? Jasně. Jen zjistíme, co to koma způsobilo. Vyloučili jsme mrtvici a že by to bylo jen eklampsií. Je to jako věčnost, co si přejem, dítě. Jo. To není dobré, vůbec ne. Ještě jednu. Hele, promiň, musím to vzít, jo? Jo. Jo, o co jde? Princezno. Doktore Grubere, máte novinky? Jo. Dobře. Jo. Jedu, vezmu si taxi. Zatím. Musím zpátky na stavbu, to ten blbej stožár. Vezmu si taxík, auto mám tam. Opatruj se. Měj se. Japonská encefalitída, co? Jo, japonská encefalitída, přenosná výhradně zvířaty. Aha. Takže Marta a Marie jsou v bezpečí. Pokud jde o ten virus, ano. A já je nemůžu nakazit. Co tělesné tekutiny, Nedělejte sliny. si starosti. Není to přenosné z člověka na člověka. Nebojte. Ten záchvat mdlob ve Švýcarsku a ten z dnešního rána, to byly jediné symptomy? Znovu jsem o tom přemýšlel a předtím ve Švýcarsku jsem měl pár dalších, ale ty byly mnohem slabší a mně to vůbec nepřišlo divné. Chápu. Promiňte, vaše druhá žena... Líza Grachtnerová. Ona a její syn... Lenard. Ti dva měli druhou dávku očkování? Taky neměli. Všichni jsme odletěli o 3 dny dřív, protože Líza přes kamaráda sehnala business class, tak jsme to druhé očkování vynechali. Dobře, ti dva by se měli neodkladně testovat, ano? Ano. Co to tedy znamená pro mě? Znamená to, že musíme počítat ještě s dalšími symptomy. Bolesti kloubů, končetin, nevolnost. Problémem je tady hematoencefalická bariéra. Pokud by se viry dostaly do mozku, přidají se ještě další symptomy, jako křeče, zmatení, ochrnutí, poruchy vědomí. V nejhorším případě i ztráta vědomí, ale tohle zjistíme, až budeme mít MRT. Moji kolegové už na tom dělají. Tak jo. A co proti tomu podniknete teď? Na japonskou encefalitidu není žádná terapie, pane Herforde.
Musíme vystačit s potlačením symptomů, medikamentózně posílit srdeční oběh. A jak říkám, pokud by se virus měl dostat do mozku, je možné, že dojde ke zvýšení tlaku v mozku. Ten musíme snížit. Nejprv bychom na to šli medikamentózně. Kdyby to nezabralo, pak lumbální punkcí a v nejhorším případě bychom museli otevřít lebeční stěnu a pak se pokusit ten tlak snížit. Potřebuju chvilku. V pořádku? Jo. Pochopil jste, co jsem říkal? Jo. Mě jen tak něco nerozhodí. Jen musím udržet nervy na úzdě. Jo. Ve vašem případě nesmíme nechat nic nevyjasněné. Kolega ve Švýcarsku virovou infekci nepoznal, nebo ji nebral v úvahu, nebo tak něco podobného. Kvůli tomu jsme ztratili spoustu času. Ani lékaři nejsou bez chyby. Já vím. To i já, pokud mi člověk zatají jisté okolnosti, pane Herforde. Připravte se na to, že si budete muset nově uspořádat život. A říkám to i s ohledem na rodinu. Bude to tak, že v dohledné době budete potřebovat péči. Co říkáte? Paní Grachtnerová a Lenart, kdy se otestují? No, ráno v 10 máme schůzku ve škole. Tak pak. V 11? Jo, jasně. Buďte opatrný při jízdě. Pokud jde o Martu, virus neexistuje. Šup do postele. Tak. Dobrou noc, princezno. Dobrou noc, zlatíčko. Hezky spí. Ráno musím brzo odjet. Musím zas rozmontovat půl stožáru. Víš co? Jo. Co je? Marie si dělá starosti. Vývoj šel tak kupředu. Tak moc. Právě teď strašně moc rozumí. Ozval se ti doktor Gruber? Jo. Jasně, ale vůbec jsem neměl chuť ti o tom vyprávět, víš? No tak. Samozřejmě, že ty budeš ten první, kdo se dozví, až budou nějaké novinky. Jo. Tenkrát, jak si nechtěla, abych si dělala starosti, jsem zjistila, že ti prasknul slepák teprve, až když si v mém autě začal strašně křičet. Myslíš, že bych si to troufnul? Potom z prďanu? Ne, Nikdy. ne. Krevní plyny klesají. Zánětlivý faktor je vysoký. Asi budeme muset přemýšlet o umělém dýchání.
tak jsi tady. Teď tu taky bydlíš? No jo. Já to zkusím. Jednu noc. A kdo z vás dvou mi dnes přečte pohádku? Já. Jaká stránka? 9. Milý Šneku, nemohl bych vás nyní vyzvat k tanci, myslím na vašem domečku. Jen pár kroků. Je to mé největší přání. Budu velmi opatrný. Oni mu fakt můžou odebrat lékařskou licenci? Jedině pokud prokuratura prokáže, že udělal chybu. Volala paní Hochštetrová. Sejdu se s ní. Dobře. Snad je lepší, když si promluvíte spolu, než kdyby to řešili právníci. Jo. Občas jsem své profesi vděčný. Člověk zažije věci, které jen stěží chápe. Jeden pacient je současně ženatý se 2 ženami a má s nimi děti. Ty ženy o sobě nevědí? Ne, už 15 let. Ten se má jistě co otáčet. Určitě. Jen si to představte. Nesmí udělat chybu, stačí jednou vytočit špatné číslo. Tak. Co je Slin? Čte nahoře pohádku. Já bych do půl hodiny usnul. A vy? Mluvíme o bigamii. No, o čem taky jiným? Právě. Já mám žízeň. Ahoj. Ahoj. Alexandře? Dobře. Díky, čau. Její stav se přes noc moc nezlepšil. Musíš jet. Cože už? Nenech paní Hochštetrovou čekat. Jo. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, jak se madam vyspala? Takže věc se má asi tak, že pokud bylo někde hluboko ve mně malinkaté přání mít někdy děti, tak se to dneska někdy mezi 4:48 a 5:36 ráno navždy vytratilo. Víte, v mém světě. Ty seš fakt úlovek. Snídaně je hotová. Pojď dolů. Vážně nechcete čaj? Kávu?
Díky. Poslyšte, myslím, že Franciska by si vážně přála, abychom my dva našli společnou řeč. Nalijme si čistého vína. Je tu reálná možnost, že má dcera se z komatu už neprobere, nebo že zemře. A že se zřejmě zanedlouho narodí můj vnuk. Je mi přes 60. Máme vynikající geny a skvělé lékaře. Není tedy jediný důvod, aby to dítě nebylo svěřeno do mé péče. Pochopte. Je jasné, že mu nebude nic chybět. Bude na nejlepších školách, na nejlepších univerzitách. A já ho připravím na jeho roli dědice celého mého jmění a mého podniku. To jsem si jistý. Ale to neznamená, že svého syna nemůžete vídat. Ne? Mezi mnou a Franciskou ale existuje platná smlouva, že dítě bude ve společné péči. Tím pádem případne mě, pokud by se vaší dceři mělo něco stát. S čímž vy počítáte? Doktore Grubre, neexistuje žádná smlouva, kterou by nešlo změnit. Jo. Takže teď máme jasno, paní Hochštetrová. A pokud to oznámení mělo být pokusem o vydírání, nevyjde to. Slyšel jsi všechno? Deeskalace vypadá jinak, Theo. Budu tu pro ní, Bernde. Postarám se o ní. A jestli dá Bůh a Franciska se probere, uvidí, že jsem tu. Starám se. O ní, o jejího syna, o vnouče. Ochráním ho před otcem, který se vykašlal na matku. Kvůli němu odjela. Nikdy by nenastoupila do toho letadla. Viním ho, že je v komatu. O to jde, Bernde. O nic jiného. České znění připravili Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohínková, Kristýna Skružná, Jakub Sajc, Pavlína Dytrtová, Blanka Dobrá, Alena Navrátilová, Michal Závěrka, Simona Kubínová, Martin Loter, Jaroslav Richter, Svatopluk Cechel a další. Vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2023.